Ano. Výborně, já vás tady moc vítám, nádherné počasí, vy samozřejmě víte, kde jste a proč jste sem přišli, my vám za to moc děkujeme. Pokřtíme naši úžasnou brněnskou pátou lední medvědici, kterou já teď teda nevidím, ale věřím, že tam někde je. Počkáme chviličku, vás je tady strašná spousta, samozřejmě vás čeká povídání o ledních medvědech, tradiční komentované krmení, pokřtíme, respektive hlavně se všichni poprvé dozvíme, jakže se bude ta naše pátá brněnská lední medvědice jmenovat, jak určitě víte, tak jsme si jako kmotru vybrali Brňačku, protože jsme takový patrioti a já doufám, že vy taky. A to je tenistka Lucka Šafářová. Ona je tam někde vzadu, takže já potom za malý okamžik, jak se dostaví pan ředitel, a na cestě máme i pana primátora, údajně i paní ministrině. A já vám řeknu takovou perličku, když jsem se chtěla ptát, kdeže tedy jsou ti naši zástupci, našeho zřizovatele, tak říkali, my tady, Moniko, stojíme ve frontě. Což mi připadá velmi milé. Pan primátor stál ve frontě a chtěl si koupit lístek do brněnské zoologické zahrady na křest ledního medvěda. Takže já myslím, že mu tím pádem odpustíme, že se chviličku zdrží, protože už jsou někde s panem ředitelem na cestě. Takže Lucka Šafářová, ta už tam někde je, ta už si zahradu prohlídla, říkala, že tady dlouho nebyla, navíc už tam má nějakého svého ctitele, on má teda asi 7 let, přinesl jí růže a vyznával se jí tam, jak jí přeje, aby byla šťastná, zdravá a aby se jí dařilo ve sportu, takže myslím si, že to tady všechno úplně krásně funguje, tak když se ještě chviličku budete kochat pohledem na koru, zatímco ona už se dívá, cože to dneska dostane. Já nevím, jestli úplně si je vědoma vážnosti a slavnostnosti tohoto okamžiku, ale to není důležité, protože za chvilku jejímu medvěděti udělíme jméno. Doufám, že se vám bude líbit. Já možná ještě řeknu další takový příběh, protože příběhy jsou fajn. My jednak máme strašnou radost z toho, jak chodíte do zoologické zahrady, i přesto, že zatím stále nemáme parkoviště, já doufám, že ho jednou vybojujeme a že ho mít budeme. Musím říct, že probíhají nějaká jednání, že se to zase nějakým způsobem posunuje dopředu, tak nám držte palce. A i přesto, že nemáme parkoviště, tak nám chodíte na Velikonoce, přišlo 15 000 lidí, vystojíte si vždycky frontu, já vám za to chci za vedení zahrady strašně moc poděkovat a věřte, že se snažíme, aby se to v budoucnu změnilo, aby jsme se stali jakýmsi výletním cílem s odpovídajícími službami návštěvníkovi, odpovídajícími 21. století. Ale to už tady slibuju, to úplně všechno nemůžu zařídit, tak já půjdu dál, já půjdu k tomu příběhu. Jsme taky rádi, že sledujete lední medvědy, nevím, jestli nás sledujete na Facebooku, doufám, že ano. Máme strašně moc fanoušků mají lední medvědi, takže naše video našeho ledního medvěděte se dostalo dokonce na nejsledovanější zpravodajské servery v Americe. Video bylo opravdu streamováno a sdíleno na celém světě. Zvedlo to milion sledovatelů. No a taky nám přišlo přes 1000 návrhů, protože tak, jak víte, tak v tom roce 2013 jste hlasovali pro 20 jmen a nakonec byla vybrána kometa a Nanook. To jsou ta předchozí medvíďata a v letošním roce jsme se rozhodli, že to uděláme jinak, že naopak poprosíme, abyste nám návrhy a nápady posílali vy. My z nich pak vybereme ty příčetné, protože byly tam jména jako je Mrazák, Lednička, Karel a podobné. Takže vybrali jsme ty příčetné a poslali jsme je Lucce. Lucka i přes svůj náročný sportovní program se tím vším probrala a já věřím, že budete spokojeni jménem, se jménem, které vybrala. Ale byla tam jména jako Tugendhatka, Zetorka a podobné jiné. Takže možná jste taky měli svého favorita, tak my za to děkujeme, že nám píšete. Tak já vás všechny zdravím pana primátora města Brna, zdravím pana ředitele a zdravím naši slavnou kmotru Lucku Šafářovou. Tak jsme všichni tady, všichni jsme tady. Pane primátore, já už jsem na vás práskla, jak jste úžasný, že jste zkrátka stál frontu na 100-korunovou vstupenku s paní ministriní. No to se jen tak nevidí, pane primátore, to se jen tak nevidí. Takže já jsem řekla, že jsem vás v podstatě musela z té fronty vytáhnout násilím a nechat vás přivést k výběhu, abychom nekřtili potom o 11:30. Takže já nevím, komu bych tak první dala slovo, ale já myslím, že tam, no oni ukazují jeden na druhé, tak já dám paní ministryni Valachové a poprosím, já vám podržím dítě, jestli chcete.
a pojďte sem, tady to nepíská, tady už to mám pověřené. Tak to my jsme moc šťastní a rádi, že jste nás přišla navštívit a podívat se, jak se bude naše brněnská rodina vědět jmenovat. Možná vás tady vítáme. Děkuji moc za přivítání, ale já zdravím samozřejmě hlavně všechny Brňačky a Brňáky a hlavně všechny děti, protože tady je spoustu dětí. A hlavně bych chtěla říct, že já jsem samozřejmě v Brně doma, že můj manžel je velký patriot, takže pořád s dětmi a s rodinou bydlíme tady v Brně a pendluju, takže já jsem rozhodně Brňačka. Ahoj, a je jasné, že jsem tady. No a právě proto vlastně vy všichni, tohle vás všechno spojuje, tak já doufám, že vás, protože pan primátor je taky Brňácká, taky Brňačka, pan primátor tady z Kníniček, Lucka teda úplně nevím, kde bydlí, ale v každém případě my na ten patriotismus se dáme. Já doufám, že vás bude spojovat i brněnská zoologická zahrada a že tady nejenom dneska, ale že si tady budeme užívat i následující dní. Pane primátore, teď je to na vás, primátor Petr Okřál. Takže také krásné dopoledne všem Brňáčkám, Brňákům, všem dětem. Já se všem omlouvám na jednu stranu za to, že jsem to držel, na druhou stranu jsem strašně rád, že je nás tady tolik a že tady sešlo opravdu tolik lidí na přivítání nebo na pokřtění našeho medvíděte. Zapomněl jsem pozdravit paní ministryni a Lucku, ale tak za to se omlouvám. Takže já bych vám chtěl všem popřát, aby se ten den dařil, aby se našemu medvíděti dařilo. A zároveň bych velmi rád chtěl říct, že opravdu pracujeme na parkování a nových vstupech, aby jsme nemuseli do budoucna tak dlouho čekat. A doufujeme, že tak do roka, do dvou by se to celé mělo podařit. Takže, ale to dneska není to téma. Dnes hlavně bych chtěl popřát malému medvídku zdraví a dlouhý život. Já moc děkuji po paní ministryni Valachové, po panu primátorovi, poprosím o takovou zdravici Lucku Šafářovou, protože ta už se mnou část zahrady prošla a ještě i ta druhá část dneska čeká. Takže než Lucko, protože na vás je tady ten nejdůležitější úkol, já to tady držím, mám schránuju tu ceduli a potom ji tady až tady, aby to viděli i novináři, protože ty máme tam na druhé straně a ti jsou pro nás strašně důležití, tak jenom takovou krátkou zdravici, než prozradíme to jméno. Já taky chci všechny pozdravit, jsem strašně ráda, že tady toho mohu být součástí a je to krásné, takhle už páté medvídě. Ta zoo je opravdu nádherná, vyšlo nám krásné počasí, takže jsem šťastná, že tady můžu být a snad se podruhu je pro mě velká čest. A je super, že se nás tady sešlo tolik lidí a doufám, že takových přestupů bude ještě spoustu. Martin Hovorka, ředitel zoo Brno. Pěkné dopoledne, já nebudu řečnit, už toho tady bylo víc a my jsme tady kvůli těm medvídkům a daleko kvůli těm malým medvědici. Chci jen říct, že to, co vidíte, tak v Evropě můžete vidět tak maximálně ve dvou zoologických zahradách, protože to je výjimečný, na světě se narodí v zoologických zahradách kolem 6-7 medvíděte a z toho se odchovávají 3-4 a brněnská zoologická má téma k tomu, že se nám to tady daří, i když si myslím, že ten výběh není až tak úplně impozantní, ale můžu říct, že máme studie, máme krásný výběh, kde budou ještě množí a tulení. Jenom je otázka peněz, no a to se musí nějakým způsobem rozdělit a samozřejmě my jsme ve frontě a doufám, že dneska primátor stál v té frontě, tak ví, o co jde. Takže přejme našim medvědům, medvědici koře, aby takovýchto zážitků těch mladat měla ještě několik a předám slovo tady, aby jsme provedli. Lucko, veďte si, já to mám tak zamaskované, já jsem se bála, že s tím půjdu po zahradě a budu to tak jako, a nakonec to všichni uvidí. Tady ta velká cedula je potřeba, abyste tady na všechny za chviličku ukázala. Jo, držíte to? Tak. A já teda poprosím, než si potom připijeme šampaňský, máme tam i někde plyšového ledního medvěda, mám pocit, že všechno to tady máme nachystané, máme i dort, zkrátka všechno máme, prosím vás. Lucko, napřed to řeknete nebo napřed to ukážete? Zároveň. A já poprosím možná blíž ještě k tomu. Tak, můžeme? Takže jméno nového třetího medvěda je Noria. Jméno naší lední medvědice, páté medvědice je Noria, budeme asi zdrobňovat tedy Nory. A důležité je říct, že je zatím příběh, protože můžeme ano zatleskat. Můžete to teď
hlavu. Aby to všichni viděli. Tak a Noria, důležitý je příběh, co chcete říct sama, nebo to mám říct? Takže příběh napsala to spisovatelka, jméno je velmi složité. A to příběh zprovádá globálního oteplování a což sledními medvěry souvisí, ano, a tento problém je globální celosvětový, takže právě na podporu tady toho jsme vybrali Norinu. Tak já myslím, že to je krásné jméno s příběhem. Můžete, já vám to potom někam napíšu na Facebook, respektive kolega, jak se jmenuje ta finská spisovatelka, jak se jmenuje ten román, ale v každém případě globální oteplování a ta hlavní hrdinka se jmenuje Norinka. Zní to krásně, co říkáte, Norinka, Noria. Tak já poprosím o šampaňské, o dort a pak už teda naše Noria a naše Kora už se nemůžou dočkat, že kdy je zapojíme do té slavnosti. Lučko, já tady z rukou pana ředitele dostanete křestní list. Šampaňský pan primátor. Jméno vybrala paní Lenka Škutilová nebo Skutilová? Těžko říct. Paní Lenka Skutilová, krásné jméno pro tuhle medvědí princeznu by podle mě mělo být Noria Emoticona. Smile Noria je hlavní hrdinka knížky, ano, tady to máme, strážkyně pramene od finské spisovatelky Ine Iteranta. A její svět podlehl zkáze jménem globální oteplování, podobně jako se v současnosti děje s životním prostředím ledních medvědů. Tak to je celý ten příběh, to můj dokonalý kolega mi to tady připravil podklady. Takže moc děkuju. Takže Lenka Skutilová, ta od nás něco určitě dostane, pokud není už tady teď v tuto chvíli zdarma, tak určitě od nás něco dostane. Děkujeme za tento krásný návrh, který nakonec se stal vítězným. Noria. Koro, slyšíš to? Noria. A já předám slovo Janovi Jasínkovi, což je náš táta ledních medvědů, vy ho moc dobře znáte, muž s kloboučkem, muž, který má nejblíž k našim ledním medvědům. A my poprosíme, paní náměstkyně, pojďte si taky hodit dort našim ledním medvědům. Já vám podržím to mimino a předám slovo Jarovi slavnostní komentované krmení v rámci dnešních křtin. Tak dobrý den, já vám představím naše medvídky, hlavně Korinku, na kterou jsme hodně pyšní z důvodu toho, že vlastně to nás třetí utlo, což pan ředitel řekl, je to vlastně hodně velká zásluha jak v dovolené přírodě, také i v zajetí, v dolovských zahradách, kde se snažíme samozřejmě medvědům poskytovat jenom, co je možné. Tak jsme rádi, že nám vlastně teďka vyvedla pro hlavní holčičku, kde jsme ho vlastně pozorovali, že se narodila, tak já říkám, no, kam bude to holka, a jsem šťastný, že holka to je samozřejmě. Jsme se přesvědčili, když jsme ho vlastně odchytávali, naočkovali, přesvědčili jsme se vlastně, jestli je ve zdravotním dobrým stavu. Museli jsme vlastně načipovat, aby kdyby potom cestoval do jedné z ludské zahrady, aby vlastně u těch hledních medvědů byl přehled, že se kdykoliv to medvědě dá zkontrolovat. Jinak teďka vlastně, když se na ní podíváte, ta váha toho medvěděte se pohybuje kolem 16 kg. My teda ještě za týden budeme přeočkovávat, takže už doma převážíme. Když se narodila, tak ta váha toho medvěděte se pohybuje kolem půl kila. Což je vlastně malinký, je to průměru jak morčátku, by to přerovná. Ta maminka vlastně po dobu, když se to narodí, tak zhruba 2 až 3 měsíce je brlohům, který si většinou v přírodě vybuduje. Tady máme samozřejmě umělý brloh, co má dole vpravo. Tak to medvídě zahřívá, pojí pouze mateřským mlíkem. To medvídě lízá tím 3. měsícem, tak ta váha se tam pohybuje kolem těch 8-10 kg. Samozřejmě první dny vždycky jsou tam kriticky, to člověk je takový to špatné, bude všechno v pořádku, nebude. Já říkám, to nejhorší, pevně věřím, že je za námi, že mládě už teďka, mládě už jen bude podpívat, že se to bude podat. Jinak Korinka vlastně my jsme tentokrát zvolili už Aliansku, že jsme jí nechali volný průběh, že jsme jí vlastně od toho brlohu ten šubar nechali otevřený, aby si to mládě mohla vyvíjet sama. Takže mládě Korinka už postupně tak nějak měsíc vyvádí ven. Co se týká bazénu, tak Korinka už se nám sice koupe, malá ještě ne, ale já počítám, že to otázka teďka dnů, kdy přijde na to, že už plávat umí, ona na to spadla, Korinka jak to udělá, tak ho hnedka vylovila, protože viděla ten vytěšený výraz, když se říká, že medvědi nemají mimiku, ale přesně ta maminka to pozná, toho medvěda je to problém poznat, jakou má náladu, dá se jenom podle toho, jak to uší, podle toho, jak chodí, nebo tak odhadnete zhruba, co se bude dít.
na Kolínka vlastně už je tady, v zásadě bude 16. rokem, jsem tam 3 lety, když byly 2 roky, je přirozeně odchovaná, takže se to asi na ní podepsalo, že opravdu má to v sobě, jak nám o ty medvíděta se umí starat. Samozřejmě první porody byly problémové, snažili jsme se, dokonce jsme měli jedno medvídě, jsme se snažili zachránit, jsme zájemně umělý odchov, protože se nám nepovedlo nám zachránit, ale je tam zaplať pánu za tento třetí porod. Jinak Kolínka, jediný, co se omlouvám za výběh, nikdy nám dělá problémy. Na to voda přišla do dvou letech a od malinka vždycky, když jsem zavřel šuber, chce zavřel dovnitř. Když ho lákám, ne, ona se to opět počuber, aby ho nemohl zavřít, aby ho mohl se dostanou běh. A jinak, když ho dostaneme, snažíme se jim klid, ale hlavně bazén mám výhodu, že můžu pouštět na pouštět zvenku, že snažíme pod vletním období, kdy je vlastně vyšší teplota, ten bazén měříme tu teplotu a pustím trošku vody, změřím, aby nepřestává těch 20 stupňů, aby se nám mohli chladit, snažíme se v létě dvakrát poměnit. Jinak když se podíváte dolů, tak ten ledovač samozřejmě, teďka Jarka malá to využívá hodně, protože ona se tam učí plavat. Já si myslím, že za chvilku vlídne taky a dělá tam hodiny, hraje si, takže v létě je to výborný, že se tam může krásně chladit, protože jako trénuje Kolínka, tak i malá. Jinak do vnitřní ubytace vlastně já u Kolínku lákám nejvíc na rybitu, to má nejraději. Jinak co týká trmé dávky, tak především je to hovězí maso, to tučnější libový, když jsem nám tučný a libový, tak se bude dát se dostanou tučným. Když nám přidávám nožké ryby, je to makrela, sleď. Buď přidáváme co takové neobvyklého toho ledního medvěda, je to mrkev, jabko, černá řepa, ale mám to rádi, mám lední medvěd se říká, je to divný, ale i to má rád. Samozřejmě to máme rozpočítaný, Kolínka teďka dostává těch 8 kg masa, vykrálí plus kilo zhruba těch jablek, mrkve, takže snažíme se tu dávku upravit vždycky. Samozřejmě se upravuje podle toho, když vidíme, že bude všechno mizet, tak ji přidáme, protože samozřejmě kojí ještě, se snažíme, aby nedocházelo k tomu, že by Kolínka měla hlad. Jinak by Kolínka vlastně, že na podzim, když vlastně v opáření, tak my se snažíme tu krmnou dávku zvýšit, protože ona potřebuje přibrat, protože vlastně po dobu 3 měsíců tráví pouze toho stuku. Takže ta krmná dávka se zvýší třeba až na 20 kg. Řešíme to podle toho, jak Kolínka jí, že třeba předtím, když se v listopadu narodila, tak jsem přišel, už jsem tu krmnou dávku přestávala jíst, tak jsem mu sníval a sama si řekla, dal jsem do misky kamení, už si vůbec toho nevšimala, jak tam potřebovala utrávit, aby vlastně tím podlohu potom neměla ty tendence chodit na záchodek a jak tam. Takže Kolínka s tím, že to má v sobě jako přirozená, tak vůbec nemusíme lídat, jenom nechávám to vždycky na ní, přidávám, ubíráme krmení. Ne, s Kolínkou tak tento problém není, ale zabírání. Akorát, to říkám, to nevím, proč já dělám to od malinka. Vždycky zkouším různý kinky na Kolínku, schovám se, samozřejmě problém je, že lední medvina čích tak výborné, že samozřejmě ví, že tam jsou. Různě na to přišla, takže je to velký problém s ním, ale někdy se nechá nalákat, co přijdu, leží podlou s malou, podívá se na mě, nic se neděje, dobrý. Říkám, ty tě nebudu schválně zavírat, ne. Přijdu, zavolám, ne, nepřijde. Ona přijde se podívat, ale nechá se zavřít. Jak vám představím? Ještě bych rád podotknul tatínka u kase, to samozřejmě má samozřejmě velkou příčinu tady na malé, to vidíte možná v dnešním výběhu. Vnuká se k nám přišel vlastně, když jim bylo 8 měsíců, protože maminka ztratila mlíčko, takže jsem ho dokrmoval. Ten vztah u něho mám trošku takový jiný, protože ono se říká lední medvěd, skoro samci, že bývají agresivní, u něho je to pravý opak, samozřejmě nemůžu k němu chodit, ale ukázka, já říkám, to takový můj miminko. Já jsem rád na to, že byl uměle odchovaný, že vlastně všechno pobírá tady v pořádku, páření, vždycky. Musíme ho udělit z důvodu toho, že lední medvěd vlastně jsou to samotáři, v přírodě běžně, ten samec to medvědě by mohl zabít, mohl ublížit. Nutá se sice dobrák, ale nebudeme to riskovat, aby jsme přece jenom nutá se ten pouštět. Unka se vrátí vlastně až malá od jedné do jiné zoologické zahrady, kde se k ní připojí nějaký mladý sameček, pevně věříme. Unka spočítám, že se vrátí za ty roka půl semka, takže, ale z roku ještě vyjde unkázka. Těch ledních medvědů unkáz nedorostl do těch velikostí, jak by měl. Ten lední medvěd přece jenom může mít 800-900 kg, unkáz tam váha se tam pohybuje třeba 600 kg, ale já si myslím, že nemá to vliv evidentně tady na rozmnožování. Tak a teď to budou teda vlastně takoví ti gratulanti, to znamená Kmotra, Lucka Šafářová, paní ministryně Kateřina Valachová, druhý dort pro
letní medvědy, jak jinak zaledovaný, a pan primátor Petr Vokřál. Takže trefujte správně tady na tu dolní plošinu Kora z naší nory. Tak napřed tedy hodili dorty paní ministryně, pan primátor a Lucka Šafářová, a pak tam necháme dětem, máme tam nějaká jablíčka. Jaro, prosím tě, můžeš je nainstruovat, aby házeli, eventuálně tady někomu spadne brýle, doufám, že ve mně. A můžete to zkusit se trefovat i do bazénu, aby jsme viděli, jak medvědi plavou. Takže pokud tady máte, pane primátore nebo Lucko, ty svoje děti, sestry a bratrance, tak jim dejte jablíčka a tě zkusí naházet medvědům. Paní ministryně, já mám to dítě vaše tady, já jsem tady v nížce, tady dole. Tak můžete taky dát jí jablíčko, jak si hodí. Myslím, že už u mě není úplně spokojená. No je hlavně strašně hodná, no těžká trochu taky, no. Tak, přátelé, my vám děkujeme, uvidíme, jak děti se budou snažit nakrmit naše medvědy, je to velký zážitek. Někteří si mysleli, že dokonce lední medvědě si bude moct Lucka pochovat, ale pokud jste viděli video z čipování a očkování ledního medvěděte, tak víte, že to je šelma se vším všudy od A až do Z a že opravdu nějaké chování nebo mazlení vůbec není na místě a my to ani nechceme, takže Jasínek přitom měl co dělat, aby ji udržel, než jsme ji naočkovali, takže je to opravdu velká šelma. Tak já poděkuju, my samozřejmě doufáme, že tady s námi paní ministrině, pan primátor i Lucka zůstanou, takže my se teď budeme procházet zahradou. Já nevím, chcete ještě, Lucko, něco jako tečku, jako z motra? Tak hlavně Tak já moc děkuju, já samozřejmě popřeju Lucce taky hodně zdraví, štěstí, tak jak vám to přál tady ten váš malý obdivovatel s růží v ruce. Ještě nám ukažte nad hlavu plyšového medvěda, kterého jste od nás dostala, budete zdobit Lucčin zatím ještě dětský nebo nějaký slečnovský pokojíček, no. Nebo s ní bude cestovat po světě na turnajích a třeba ji přinese štěstí, my to doufáme. Děkuji paní ministrině a pojďte s náma, doufám, že nemusíte úplně. My vám chceme ukázat ještě co krásnějšího tady máme v zahradě, ještě další. Tak a vám samozřejmě přejeme krásný den, moc děkujeme, že jste přišli, užijte si Vrněnskou zahradu nejen dnes, ale přijďte i příště.